Začínají a jsem tomu velmi ráda, přeji vám příjemný živý poslech. Já už jsem se svým hostem ve studiu a musím říct, že všechno to živé, ten život je vždycky jedno velké překvapení. My se samozřejmě snažíme být velmi, velmi aktuální v rozhlase, když jsme zjistili s paní editorkou, že se blíží do kin film Perinbaba a dva světy Juraje Jakubiska, tak jsme si říkali, koho oslovíme. Kamino, tam hraje Daria Pavlovičová, no tak to je skvělé, pozveme Dariu. Já jsem opravdu před měsícem netušila, že si pozvu královnu tanečního parketu. Že proti ní budu sedět, to jsme zjistili až teď v sobotu. Tak já královně tanečního parketu moc gratuluju, pár dní po vítězství s čerstvou korunkou, šperkem, Stardance na krku a přeju ti hezké dopoledne, Dario. Hezký dopoledne i tobě. Máme tu také dva světy, nejen film Perinbaba, tím pádem i Stardance a spoustu dalších věcí, protože ty jsi na počátku vlastně své kariéry, která se ti teď, jak ty paprsky té hvězdy rozlétla do všech stran. Ještě pořád máš chuť o Stardance mluvit, nejsi upovídaná? Mám, jasně, že jo. Mě to hrozně moc vlastně díky tomu si uvědomuji, že se to fakt stalo, protože už mám pocit, že se to stalo v nějakém mém snu, že je to hrozně dávno a to je takový nereálný až, takže když o tom můžu mluvit a potkávat lidi a tak si díky tomu uvědomu, že je to fakt pravda. Ano, že to nebyl sen, že to je realita. Jo. To je krásný. Tak někdy mezi snem a realitou bude naše povídání s herečkou Dariou Pavlovičovou na dvojce. Vy jste, Dariu, jistě zaregistrovali ve Zločinech Velké Prahy, já hodně výrazně v Kukačkách, v seriálu Kukačky. No a když začala tančit s Dominikem Vodičkou, tak každý rád připomínal, že hrála Hanku v pohádce o léčivé vodě, aby nám tam ta vodička opravdu tekla. A jak říkám, dnes tu sedíme s královnou tanečního parketu a přejeme ti hezké dopoledne. Děkuju, hezký dopoledne i vám. Dario, zažila jsi někdy jaksi podobnou nálož energetickou, fyzicky, psychicky náročnou, jako bylo Stardance? Nezažila a neumím se ani představit situaci, v jaký bych jako něco takového mohla zažít. To znamená žádné natáčení z věcí, které jsi dělala, byť to své náročnosti má v čekání v zimě, já nevím v čem možném, tak to nebylo. No, jako samozřejmě jsem se potkala s nějakýma náročnýma natáčeníma, když třeba jsou pozdě do noci noční natáčení, tak to bývá náročný, že člověk třeba čeká dlouho, pak vlastně je zima venku a je to takový těžký, ale nedá se to vůbec srovnávat. Je taky časově omezenější, možná není to prostě v zásadě právě, někde není to prostě aktivně půl roku od června, v kuse. Přesně tak. A mimochodem, ale odskočíme, když už jsme tady o tom mluvili, proč také můžeme plout v tom tanci, v tom rozhovoru, jak chceme. Ty jsi zažila právě o té léčivé vodě, když jste točili pod vodou, viď, natáčení. Je to myslím, tak? Že to možná je taková kratší, ale poměrně netradiční věc, podobně jako Stardance. To je pravda. No, já jsem se vlastně na to docela těšila, protože hrozně ráda zkouším nějaký nový divný věci, ale měli jsme původně natáčet v bazénu, tady ty podvodní scény, ale nakonec se rozhodli, že to budeme dělat v nějakém jezeře, takový, mělo to strašně modrou barvu, fakt hrozně hezký. Jako někde v skutečném jezeře, tady jako v Čechách. Ano, jo. Ano. Myslím, že na Slovensku dokonce bylo. A byla docela zima, foukalo. A já jsem měla ty šaty, ještě jak byly namočený vodou, tak byly hrozně těžký. Dostala jsem pásek s těma olověnýma zátěžíma a táhli tě pod vodu. Táhli mě pod vodu, no. A pak mi ještě říkali, že musím vydechovat nosem a aby tam byly nějaký bublinky u toho, což bylo hrozně těžký. A no, na to jsem úplně zapomněla. Jak dlouho se třeba takovýhle moment točí? Protože někdo si možná představil, jako olovo, sukně, stáhli Dariu, 3 vteřiny, vytáhli ji, máme hotovo, to asi ne. No, kežby, ono, než se povede ten záběr, tak jak by jako chtěli, aby vypadal, tak to trvá třeba, nevím, 4 hodiny, 5. No. Kolik jsi vydržela pod vodou? Počítala jsi s tím, kolik nejdýl? No, moc dlouho ne, třeba takových 30 vteřin. No to co, já tě obdivuju, já vůbec nevím, jestli by mě tam mohli táhnout.
Tak mě to asociativně napadá, nevím, jestli to asi už myslím nevěží, jak byla klíče od pevnosti Bojar, takové ty dobrodružné. Jo. Pamatuješ, jak tam herce zvali? Já to například odmítla, no, několikrát. Jo. Já bych neměla vůbec odvahu nic takového dělat. Umíš si to třeba představit ty, že by se to teď točilo a řekli by tady hvězdě naší začínající královně parketu pojeď do pevnosti Bojard, dokázala bys něco absolvovat si v tomto směru, jak si, řekněme, odvážná, nebo jako jdeš do těch rizik, když si říkala ty netradiční věci? Jako asi přímo do tady toho bych nešla, ale jsem taková, že jdu do rizik. To myslím jako. Já ráda překračuju totiž nějak svoje komfortní zóny a ráda tak jako prohlubuju svoje hranice, protože si myslím, že to člověka hrozně moc posouvá a učí ho to hodně o sobě a o světě. Takže jo, ale samozřejmě vždycky dlouho přemýšlím nad tím, jak moc třeba nebezpečný něco pro mě je, nebo jak moc mi to za to stojí. Když jsme se s mým dnešním hostem, herečkou Dariou Pavlovičovou, v sobotu objali, když jsem jí gratulovala k vítězství, tak říkala, já vůbec, mi to ještě nedochází, my vůbec ještě nevíme, i Dominik to říkal. Kdy ti to došlo? Kdy to cvaklo? Ještě to pořádně necvaklo. Já se každý ráno probudím, já jsem si postavila tu cenu na takový šuplíček, co mám hnedka vedle postele, protože nemám žádný stolek v pokoji. A vždycky se ráno probudím, ještě musím brzo vstávat. A otevřu oči, tak nějak se překulím a vidím tu cenu, říkám si, ježišmarja, to je hrozně divný. Takže no, ještě mi to nějak nedošlo, ale v průběhu dne mám vždycky takový chvilky, že mi tak poskočí srdce a vlastně si vzpomenu na ten moment, co se to stalo a pohltí mě taková radost velká, takže momentama se to děje, ale... Ano, když to usnuje ta realita. Jo. Také jistě na tom, když s tebou někdo mluví, jaké byly první ovace, kdo první se ti třeba ozvalo z lidí zvenku, nebo co tě zahřálo u srdce, takové té konkrétní připomenutí, že se to opravdu stalo, že to není jenom v tvé hlavě. Mě strašně moc vlastně pomáhá, nebo jako zpřítomňuje to, když potkám jako lidi venku a zastaví mě a osloví mě a třeba mi řeknou něco hrozně hezkýho, nebo se chtějí vyfotit, tak to je taky taková připomínka. To je hezký. My se pořád bavíme o vítězství, o radosti, ať možná jsme konkrétnější. Nevím, oprav mě, ale já si nemyslím, že to je radost z pomyslné korunky, ani z té ceny, ani z té kytky. Ta radost je možná z něčeho úplně jiného, dokážem to pojmenovat? Ta radost je určitě vlastně z celého toho průběhu, co to bylo, celá ta cesta, celých těch půl roku, že se to vlastně zakončilo takhle. Mám takový pocit, že jako kdybychom tím vlastně byli schopní předat něco těm lidem, že je něco v nás tak hrozně moc oslovilo, že vlastně si řekli nebo vybrali zrovna náš pár, že jako k něčemu, co v nás je, měli blízko. Dává ti to tím barem smysl? Jo. Smysl toho, že jsi dřela, smysl toho třeba, jak uděláš práci, že jdeš ven na veřejnost. Jo, dává mi to ono. Hrozně velký smysl a je to hrozně hezký. Tím se dostávám k tomu, co jsem řekla. Co je to, co jsi teda o sobě třeba dozvěděla, naučila nebo objevila? V čem je, vidíš tu Dariu v zrcadle teď trochu jinou než předtím? Určitě nějakým paradoxně, nebo vlastně ani nevím, jestli paradoxně, ale nějakým svým vnitřním klidem. Já jsem byla hrozně chaotický člověk. Asi ještě pořád trošku jsem, ale... Jak se projevoval chaos, jenom jak tomu rozumíme? Víš, taky všeobecný slova? Já jsem byla taková hrozně roztěkaná, nevěděla jsem moc co, kde, jak, proč a pořád jsem řešila nějaký věci, které třeba vlastně ani nepotřebuju vůbec řešit. A nějak mi to dalo takovej klid a řád vlastně do mý hlavy a no... Neděje se to, ptám se, protože samozřejmě to může být věc i generační. Samozřejmě není to spíš reflexe toho světa, který trochu v chaosu je? Neděje se to vám, vaší generaci, protože vidíte kolem sebe možná zmatené? To je dost možný. Lidi. To je dost možný. A že najednou přišlo něco jako pravidelného? Asi jo. Co ještě dává smysl? To asi jo, no. Protože jsem nikdy vlastně neměla nic takhle jako... pravidelného jako tohle. V životě. Ty jsi vlastně říkala, že ráno brzy vstáváš, teď musíš, anebo vstáváš ze zvyku? No, jako teď musím, ale i když nemusím, tak bych vstávala brzo ze zvyku.
A řekneš nám, proč teď musíš, nebo vyzvídám? Jo, promiň. No, vstávám brzo, protože mě čekají takový rozhovory a tak. Ne, jsem se nadomlouvala, že někde budu a tak tam jezdím. Takové různé pracovní povinnosti, jo. Takže musíš vstát. Dobře, stíháš vůbec připravit Vánoce a vnímat Vánoce? Snažím se to stihnout teďkon dohnat. Je šílený, že je to už teďkon v neděli. Nemám ještě skoro žádný dárky ani nic takového, ale hrozně se na to těším. Jsem ráda, že ty Vánoce vlastně jsou hnedka takhle o týden později, protože člověk nebude sám a bude mít tu rodinu a klid a pohodu a nebude třeba tak moc smutnit. Tak jo, tak já jsem ráda, že už tolik nesmutníš a že ti na tom jako přechodu k Vánocům trochu pomáháme na dvojce. Povídáme si s herečkou Dariou Pavlovičovou. Nevím, jak dalece máš tu svoji, teda to krevní složení, to své DNA, tedy Rusko, Bělorusko, Litva, jak moc ho máš i jako ve zvicích a v realitě, jak moc je to jako typicky české ty Vánoce, nebo zda skutečně bychom u tebe našli, řekněme, otisk tvých genů? No, my vlastně slavíme český Vánoce normálně po Česku. Kdysi jsme slavívali ještě pravoslavný, ale to už neděláme. A vzpomeneš si na ně jako z dětství? Vybaví se ti nějaký pravoslavný obraz Vánoc? No, ono to je vlastně takový podobný. Uděláme si jídlo a sedíme a povídáme si a pak si rozdáme dárečky. Podstata věci je stejná, ale třeba je jiné jídlo. No, já si to moc nepamatuju. Mamalička, to nevíš. Ani vlastně to, no není to tak dávno, co jsme slavili ještě naposledy, nevím, třeba 5 let zpátky. A na čem teda záviselo, že jste tak slavili a teď už ne? Ne, já nevím, asi nám jako stačí jedny. Jo, vy jste slavili oboje. No, že jsme slavili oboje a teď konce. Počkej, dvojitý dárky, Dario. Jo, ale tak nějak už to není o tom úplně. Ale, já ti škádlím. Ale když jsem byla malá samozřejmě, tak jsem milovala, že jsou dvoje. To vlastně bylo dárky na Vánoce, na Nový rok a pak ještě na druhý Vánoce. Vidíš, takhle pestré. Jak tedy tam tu krev máš poskládanou? Od koho, co tam kde proudí? Mám maminku z Bělorusy. A tatínka z Litvy. Ano, takže ty opravdu vlastně to máš, jako v tomto ohledu nemáš teda českou krev, jako no, typicky. Nemám. Ale žiješ tady teda od dětství? Já jsem se už narodila v Praze, jo. A všechno. Vnímáš to někde v sobě nějak? Dá se to nějak, jako, je tam ta stopa, nebo to žití, jak si v té zemi to přebylo? Já, no, asi to vůbec nevnímám. Já nějak... Jsem docela dlouho obecně přemýšlela nad tím, jak se ohledně toho vůbec cítím, jako kdo jsem, odkaď jako jsem, ale asi úplně necítím v sobě přímo jako nějaký ty východní... Že by to něco přinášelo, chápu. Vnímáš to, kde vyrůstáš? Východní. Je to tam tím směrem. Úplně správně. Já tomu úplně rozumím, tomu zmatení postarně. Chápu, že si v jiném rozpoložení. Byly třeba nějaké třeba pohádky, když máme Vánoce spojené s pohádkami, ty by možná mohly být jiné. Tam by možná mohla být, že si maminka, tatínek vyprávěli. Ty obrazy. Já si pamatuju z dětství, my jsme měli nádhernou knížku, kterou ilustrovala vlastně moje máma, že ji dokreslila. Jmenuje se to Sněžná královna, myslím, nebo něco takového. Bylo to vlastně taková docela temná, ale hrozně hezká pohádka. Mně se úplně vybavujou ty obrázky v hlavě teďkon a máma nám ji vždycky četla právě takhle o svátcích. Tak jako, jestli to mám s něčím spojený, tak je to asi tahle knížka, která je mimochodem teďkon někde u babičky s dědou a asi bych si ji hrozně chtěla půjčit. Vím a zavzpomínat přes ten obraz na to úplně dětství. Úplně specificky i vůně té knížky, strašně moc si to vybavuju teď. To je hezký, to jsem ráda, že jsem ti zahonila otázku do Vánoc a povídat si ještě budem za chviličku s herečkou Dariou Pavlovičovou na dvojce. O Sněžné královně, o Sněhové královně podle překladu Hanse Christiana Andersena jsme si povídali s herečkou Dariou Pavlovičovou. Ty jsi mi tu prozradila, že ačkoliv to maminka tedy ilustrovala, tak není a priori malířka nebo ilustrátorka, ale že oba rodiče hezky malují. Máš to po nich? Maluješ hezky, kdybych jí dala tušku a papír? Já maluju hrozně ráda, ale asi jako nezvládnu namalovat nic nějak extra hezkýho, ale moje ségra maluje, ta přímo má ateliér
a hrozně hezký kresby. Takže někde jsi tam ten gen, tedy jo. Tento gen, když už jsme u nich byli, dostal. Kdy tedy tobě přišlo do života herectví, když rodiče ani jeden herci nejsou? Asi nějak od malička. Já jsem, když jsem chodila na základku, tak jsem začala chodit i na dramaťák, že rodiče mě díky bohu posílali na spoustu kroužků, abych se tak jako ohmatala co nejvíc různých věcí. Kde se chytíš, kde tě to bude přesně. Bavit? Přesně. A ten dramaťák mě strašně moc bavil. Já jsem milovala jako... Brala jsem to v podstatě jako takovou hru a bylo to hrozně hezký. No a pak jsem se nějak rozhodovala na... Když jsem byla na víceletém gymnáziu, že bych chtěla jako odejít někam pryč, tak... To zahraničí si chtěla jít až tak, jsi to myslela, nebo z té školy? No, z té školy. Mm-hmm. A tak mě napadla konzervatoř, nebo zjistila jsem vlastně, že existuje vůbec konzervatoř a že se to dá studovat, tak jsem to zkusila a dostala jsem se tam a pak to nějak všechno se pospojovalo do sebe a přišlo to. Ty mě to připomíná trochu to Stardance, neb ty si Stardance nikdy předtím neviděla, mm-hmm. Bychom měli říct posluchačům, no. Což je vlastně není úplně častý případ. No. Takže ty si nevěděla, že je konzervatoř, přišla, zvítězila. Mm-hmm. Nevěděla, že je Stardance, no, přišla, zvítězila. Je to tak. Chtěla bys, aby tě provázelo v životě spíš divadlo, nebo televize, nebo film? Máš už o tom nějakou představu, nebo i toto necháváš tak jako se dít? Já jsem se hrozně dlouho nemohla nějak jako rozhodnout, co mi je blíž. Asi doteď ani nemůžu, ale co můžu říct, je, že se mi to střídá a vidím, jak se mi to střídá teďkon. A děláš tedy všechny ty parkety, abych tak řekla? Jako... Dělala jsem... No, já jsem před asi 3/4 rokem odešla z divadla, nebo jako potřebovala jsem X10? Pauzu. Mm-hmm. A protože mi nějak už to psychicky jsem nezvládala, po škole to bylo takový neúplně dobrý a potřebovala jsem si odpočinout od toho. A hrozně mě to mrzelo, že vůbec se ohledně toho cítím nějak špatně, protože je to pořád moje srdcová záležitost. No a teď on vlastně, jak byl finálový týden Stardance, tak jsem po celý té době odehrála konečně první představení a jsem ráda, že jsem tu pauzu vlastně měla, protože se mi hrálo hrozně dobře a všechny ty chmury, co jsem ohledně toho měla, byly pryč. Takže chápu dobře, že přišel nějaký blok na jevišti, něco, co nešlo zpracovat jinak než odchodem? Jo. Myslíš, že to byl třeba strach z lidí, z živého vystoupení? No, nebo... já si myslím, že jsem si to přinesla z té školy právě, že tam nějak se to úplně neposedalo a zablokovalo se to tam. No, no a vidíš to a nepomohlo tady Stardance tomu, že najednou, určitě, něco jako si mohla znovu před ty lidi přijít? Jo, určitě jo. Vlastně jako já jsem do Stardance přišla taková právě celá zablokovaná a nějakým jako... On vlastně ten kolektiv hrozně tomu taky pomohl, že to vědomí toho, že jsou kolem vás lidi, co vás jako podporujou a tak to taky hrozně moc pomůže. Mým dnešním hostem je čerstvá královna parketu Stardance, herečka Daria Pavlovičová. Je krásně, Dario, cítit, jak ten svět se kolem tebe točí, jak je to všechno nové, velké, jak kdyby blikalo spousta vánočních světel, velký vánoční stromek, jako mi přijde tvůj život teď pro tebe. A ty musíš najít tu cestu a tak. Máš ten dojem, je to tak? Mám ten dojem, je to tak. Vlastně se to pořád pojí s tím, že tomu ještě nerozumím, nebo jako ještě jsem se s tím úplně nestotožnila, ale myslím si, že mě čeká jako hezká cesta, doufám ještě. To určitě. Že se od toho můžu tak jako hezky odpinknout. No určitě. Ale na jednu stranu mluvíme stále o tom, že právě s tím ještě nejsi stotožněná cena vítězství. Na druhou stranu tvoje první cena v životě to není. Ty jsi právě jakkoliv si netušila, kudy se bude ubírat tvoje profese, tak jako nečekaně na konzervatoř a tak dále, tak ty jsi získala cenu 48 Our Film Project, asi jak to čtu dobře, a Trinity Film Festival. Prosím tě, přiznám se, že neznám detailně ta ocenění. Co to je? Za co, kde jsi byla oceněna? Nebo vím, že to byla herecká práce, ale jo. Co jsou ty ceny? No, tak těch 48 hodin, to je vlastně takový hrozně skvělý projekt pro filmaře, jakýkoliv filmaře, co
dostanou vlastně 48 hodin na to natočit, sestříhat film. Myslím, že se tam losujou jako lístky s žánrem a 3 předměty a 3 slova, co tam musí být jako vyřčený, aby to nikdo nemohl mít jako dopředu připravený. A za to jsme dostali takhle ocenění. A s kým jsi to dělala? S jakou partu? Byl to někdo z konzervatoře nebo tě oslovili odjinut? Já nepotřebuji jména, myslím jenom, jak to vzniklo, jo, jestli jako no, si... No, byli to studenti. Studenti, prostě tebe studenti. Oslovili, to mám na mysli, jo, to já nepotřebuji, adresy, jména, vůbec. Ale to znamená, že tebe někdo vyhledal, nebylo to, že ty bys třeba řekla, chtěla bych se toho účastnit. No ne, mě, myslím, že psali, že něco jako kamarádi, jako, nebo známí vrstevníci právě. Vrstevníci prostě tvoji. No, mě oslovili, rozumím. Že... jestli bych jako s nima do toho nechtěla jít. A koho jsi tam hrála, co jsi dostala za rola? Byla to taková jako něco jako sci-fi v podstatě role, taková holka, co žije v takovém svém světě a probouzí se prostě, nebo má pocit, že se jí to zdá, ale pak vlastně zjistí, že je to realita. Takže trošku ty. Hrozně vtipný. Teď slyšíš se na hlas, no, co no, říkáš. No, no. Musela bych nad tím zapřemýšlet. Prostě si hrála Dariu Pavlovičovou po vítězství Stardance zhruba, ale už před akorát mnoha lety. Trošku jiným žánru, tak. A přes trochu více lety, ne? Jo. Kolik ti bylo? 17, 18? No, to mi bylo třeba 15. Třeba 15, no vidíš to, tak to už je strašně dávno, no. Viď? Prosím tě, v kinech je film Perem Baba a dva světy. Pojďme k němu, ty jsi byla na premiéře, film si viděla, líbil se ti film? Jaké líbil to je vidět film. Se ve filmu, když nevíš, jak ho se střihe a dodělá, jak jsi napnutá, jak to dopadne? Já jsem se toho strašně moc bála, protože to byla moje úplně první filmová role. Točila jsem to, když mi bylo nějakých 14 let. A bála jsem se, že to bude vypadat hrozně divně, jako z té mý stránky. Ale vlastně jsem na tu pohádku koukala furt a neměla jsem takovej ten pocit rušivýho elementu, že bych jako utíkala myšlenkama někam pryč, že jsem do toho byla vtáhnutá a byla to taková kouzelná, hezká pohádka. Tak možná je to i tím, že to je 7-8 let vlastně od doby, co jsi to natáčela, vzhledem k různým teda procesům toho filmu. Vybavuješ si ještě pana Juraje Jakubiska tenkrát? Jak jsi ho viděla 14-letýma očima třeba? Nebo je to už moc dávno? Já si vybavu, že na natáčení to bylo vždycky takový hrozně roztomilý a vtipný. On byl takovej, že měl ten svůj svět a měl úplně přesnou představu. Já vlastně i vím, že spoustu herců tam vybral, vlastně i mě tam vybral hrozně zvláštním způsobem, že jsem neměla jako herecký casting, ale že vybíral jako hodně vizuálně, takže si myslím, že ten jeho vizuální svět byl hrozně silný. A vždycky měl právě tu konkrétní představu, takže když jsme natáčeli nějaký obraz, tak říkal, a teď zvedni ruku a teď řekni tohle prostě. A chtěl to fakt konkrétně podle toho, jak to měl v té hlavě a no, byl hrozně roztomilej. To je hezká, krásná, něžná, velmi konkrétní vzpomínka na Juraje Jakubiska v podání herečky Dary Pavlovičové na dvojce. Peren Baba a dva světy je film, který je právě v kinech a můžete tam vidět herečku Dariu Pavlovičovou, stejně jako slyšet teď ještě v našem blízkém setkání, které chvilku máme. Dario, bylo ti 14, když si to točila, tak nepředpokládám, když mohla jsi tenkrát to pustit, nevím, pouštěla jsi tu jedničku, nebo jsi šla rovnou tedy jako do té dvojky Nepopsaná tabule, jak jsi to cítila, jak jsi chtěla, jak jsi mohla? Jo, pouštěla jsem si jedničku, protože jsem si říkala, že by bylo fajn vědět, do čeho jdu. No, vidíš, jaká profesionálka ve 14, no. Dobře ty. Snažila jsem se. A no, takže jsem jí viděla, no. A to znamená, že ty jsi neměla žádné herecké zkušenosti v té době, když to jsi musela buď nastupovat na konzervatoř, nebo čerstvě no, na ní být? No, byla jsem, myslím, že čerstvě v prváku. Je to v něčem dobrý být úplně Nepopsaná tabule v rukou Juraje Jakubiska? Ty jo, já nevím. Jako dost možná jo. Viď, pro tu práci, jak jsi ji popsala. Byla to určitě hrozně zajímavá zkušenost. To takový zvláštní, protože většinou z té první zkušenosti člověk jako si myslí, že tak budou vypadat všechny ty ostatní, ale všechny ty ostatní pak vypadaly už úplně jinak, takže
ani se nemůže stát, že by to vlastně mohlo vypadat jako stejně, protože každý režisér je nějaký jiný, ale... Ale on byl asi významně osobitý, tudíž jako opravdu to bylo úplně odjinud, opravdu jiný svět možná. My bychom ale možná mohli říct, tím nic neprozrazujeme, ty tam hraješ Smrtku, ne? Ty vlastně navazuješ na paní Kaplanovou z prvního filmu. Mladou zubatou. Já jsem byla hrozně ráda, že mě se pak spoustu lidí ptalo, jestli mě jako nemrzí, že mám takovouhle jako ošklivou roli, že jako jestli nechci být spíš princezna. A já jsem všem říkala, že ne, že já vlastně jako k těm princeznám jsem ani neměla tolik blízko a jsem byla tak strašně ráda, že mám takhle zajímavou jako krásnou roli. To byla i nějak upravovaná, ne? Tuším, já se na to teprve chystám. Já jsem takový zrzavý vlasy, dlouhý, rovný, nakrepatěný, kůčelenku, hábity a já jsem stříbrný zuby, co jsme si museli lepit strašně nechutnou takovou korigou, myslím, že se to jmenuje. To můžeš říct, roztomilá to. A to bylo divný, protože oni tak trošku odstávali a hrozně blbě se mi s nima mluvilo a podle mě to jako i je trošku vidět na tom, že to nebylo úplně jako... Tak to byl možná záměr, i to víš, tím malinko jakoby, jako pozměnit tu artikulaci nebo něco, tak jistě asi Juraj věděl, co dělá. No, budeme se na Perenbabu podívat, já nerada rozbírám věci, které můžeme vidět, takže to samozřejmě uvidíme. Mě si říkala ještě minulý týden na Stardance, že skutečně před sebou nic nemáš po Stardance. Jak si žádnou nabídku zatím nezměnilo? Se to nezazvonil od soboty telefon? Zatím skutečně čekáš s otevřenou náručí, odkud co přijde? Jo, já včera mi volala moje agentka, říkala, že má pro mě nějaký casting hezký, zajímavý. A kam jdu ve čtvrtek? Ale to uvidíme. Takže to jenom zazvonil zatím. Telefon po Stardance. Ano, zazvonil. To je hezké. ale většinou jako mě nevadí mít volno a vždycky přijde to, co má přijít, takže... To je hezký. Ale teda pochopili jsme dobře, že to divadlo rozhodně se někde ve Stardance otevřelo a budeme tě moci vidět na jevišti. Jo, určitě. Pořád v tom divadle X, No, teďkon aktuálně nemáme v X10 asi termíny té hry, co tam teďkon vlastně... A to je Sibirská výchova nebo Jeskyně slov? Sibirská výchova už je odernierovaná, bohužel. To byla moje srdcová záležitost, no. Ale o Permanově je to vlastně trilogie od Feuchtfangera. A je to jako na téma druhé světové války, takže to jest, ale hraje nás tam strašně moc, takže je hrozně těžký pozbírat termíny, kdy můžeme všichni hrát. Ale teďkon děláme s Chemickým divadlem představení, jmenuje se Těžba snů, je to vlastně o lužických Srbech a o tom, jak vlastně se jim bortí vlastně domy pod nohama, protože tam těží a tak jsme tím chtěli jako... No, to jsme už u tvého freestylu ve Stardance. Ano, rozumím tomu. Ono je to všechno takový propojený. Je to zpráva mladé ženy, mladé herečky o světě, který ji obklopuje. Není možná nejveselější, ale je vidět, že s tím chceš něco udělat. Jo. A to je strašně hezký. Jo. Tak za to ti moc děkujem a držím palce, ať ti nepřejde ta chuť. Děkuju. Moc děkuju. Krásný Vánoce, Dario. Je to by taky a všem, co poslouchají, taky. Děkujeme. Naším milým hostem byla herečka Daria Pavlovičová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.